Asi dobré. One who needs a gun.
Never stop the fucking rave. Když se použít rovnou čas a můžeme to použít. Jako si se tam bude sedět asi 2 hodiny, ale to nevím. Zeptal se sama v pohodě, nebo vám tady vadíme? Ne, já jsem sama naprosto v pohodě. Já bych to chtěla taky zkusit. Ne, prosím vás, toho chlapec. Nechte toho, se do toho vůbec neser. Pozor, jsem spal žojfuk, jo, co? Mohli byste mě vzít, takhle jako tady dopředu. Jo, my jsme tady celý jako v plastik a tak dál. Jezdíte si jak chcete. Hlavně jenom nejezdíte tak úplně blízko u vody úplně. Jezdíte tady, klidně si kroste, dělejte si skokánky, ale ať se vám něco nestane, protože jsou tady různě dráty natáhlý. A ten nemá rád rachot u vody, když chytá ryby. Jo. A on je momentálně na rybách. Chytá tam vepředu. Tak to se sereš. Vepředu jak vypadá? Naštěstí chytá tam vepředu, takže to v pohodě, tady si klidně jezdíte, kroste si, perte to na plnej, prostě do omizačí, mi to jedno. Já pojedu jedno kolo s nima pojedu. Ne, vy s nima nejezdíte, žádný kolo. Jo. Ne, to jsou kluci, kteří se snaží a něco dělají a chtějí a baví je to. Tak dobrý. A mají za to finance a jsou jo, za to já rádi. to uznávám. Tady si jezdíte, já vím, že do voseka škoda. Děkujem. Jste opatrně, chlapi, čau. Díky, čau. Ale já vám děkuju, pánové a dámy.